Ani v zimních měsících se nemusí návštěvníci pražské zoo bát, že by během své návštěvy neviděli zvířata. Zazimovaných je jich totiž pouze zlomek. Tak zrovna tady teď stojíme před rákosovým pavilonem, který je krásným a novým důkazem toho, že i v chladném, i v zimním období je toho v zoo spousta k vidění. Například přímo tady za mnou můžete vidět papouška, je to nestorkea, ačkoliv by si tedy leckdo mohl myslet, že papoušky najdeme pouze v teple, tedy v té vnitřní části pavilonu, tak nestorkea je právě důkazem toho, že ani papouškům nemusí ta zima vadit, protože zrovna tento konkrétní druh obývá v přírodě vysokohorskou oblast a dokonce byl zaznamenán až ve výšce 2400 metrů nad mořem. Uvnitř pavilonu je k vidění několik dalších druhů papoušků. Ti se nachází i v průchozí voliéře. Zazimovaná není ale ani celá řada savců. Vůbec nejodolnějším druhem, možná by se mohlo zdát, že je to tedy lední medvěd, ale je to vlk eurazijský, který může strávit opravdu 24 hodin denně i v zimě ve sněhu, aniž by potřeboval zajít dovnitř do té vnitřní ubikace, jako například mangusty liščí nebo veverky kapské nebo například dikobrazy jihoafričtí, tak to jsou druhy, kterým ta zima vyloženě nevadí. Zima je pro některá zvířata obdobím námluv a páření. I na to jsou v pražské zoo připraveni a snaží se zvířatům poskytnout co nejpřirozenější prostředí. V průběhu celého roku simulujeme podobné světelné a tepelné podmínky, jako jsou v oblasti Termezu na hranicích mezi Uzbekistánem a Afghánistánem. A v zimě navíc pozhasínáme část světel. K zazimování některých jedinců slouží v pražské zoo například také vinotéka. Vinotéka je taková, řekl bych, upgradeovaná lednice, ale upgradeovaná dost. Je tam mramorový blok, který redukuje vibrace, je tam zvláštní způsob rekuperace, který udržuje vysokou vlhkost a to jsou přesně vlastně podmínky, které vyhovují stejně tak vínu jako našim plazům. Umožňují chladit v celé škále teplot od 0 až do 20 stupňů, takže nám umožňují například naprosto plynule snižovat teplotu na zimování a podobně. Na zimní sezónu upravila zahrada i svou otevírací dobu. Navštívit ji můžete denně mezi 9 a 16 hodinou.